Moje. Děti, Moje. nezlobte, nebo si pro vás přijde čert. Moje. Moje, Paniku. Proč ty děti pořád zlobí? Moc volnosti máte, pak neposloucháte. Radost ze hry nemáte, pořád se jen hádáte. Za to, že tak zlobíte, do pekla teď půjdete. Kdo to zlobí, kdo chce do pekla? My už nebudeme zlobit, slibujeme. Já jsem všechno viděl i slyšel. Za to, že tolik zlobíte, v pekle mi uklidíte. A jsme doma. Podívejte, kolik je tady špíny. Je čas to dát do pořádku. Připravte si košťata, máme tady tolik prachu, že by se z něj dal uplácat čertí sněhulák. Meteme. No šup, meteme. Maminka mi říkala, kdo zlobejte do pekla, proč jsem neposlechla mámu? Kdybych tomu věřila, lépe bych se chovala, no tak čerte, já chci domů. Tam je cesta, pojď. Podívej, dveře. Ajajaj, odtud se nedostaneme. Musíme poslechnout čerta. Ještě nádobí. Je tak špinavé, že by z něj čerti mohli hádat budoucnost. Z fleku. To ale není všechno. Mám pro vás ještě jedno překvapení. No, pojďte, děvčátka. Čeká to na vás pekelný kotel. Nebojte, pro tentokrát ho budete jen čistit. Je tak špinavý, že kdyby se v něm čerti vařili, ani by si nevšimli, že už jsou dávno spáleni. Čerte čertíku, špatně jsme se chovali. Čerte čertíku, za chyby jsme zaplatili. Čerte čertíku, chceme být hodné děti. Čerte čertíku, chybí nám z lásky oběti. Vidíte? Mohli jste si doma hezky hrát. Místo toho tady uklízíte celé peklo. Taková zábava. Kdo by nechtěl? My už jsme unavené. Unavené? Maminku taky unavuje to vaše zlobení. My už to víme, už tomu rozumíme. No dobře. Máte z pekla štěstí, že jsem hodný čert. Já vás tedy pustím. Ale běda, jestli zase budete zlobit, to si vás pak tady nechám. Nebudeme, slibujeme. Ruku na to. Čertovo kopyto, platí to. A nezapomeňte, co jste slíbili, protože z čerty nejsou žerty. Nezapomeneme, čerte, a děkujeme. Pápa, hurá! Čert nakonec holky pustil domů, protože se poučili a slíbili, že už budou hodné. Víte, děti, čerti nám vlastně chtějí pomoci být lepší. Tak si to pamatujte a nezlobte.